Jiná věc je, jestli toho jsme skutečně schopní jako lidi, jestli jsme schopní jako lidstvo táhnout za jeden provaz. Pane profesore Bárto, egyptologu, spisovateli, mysliteli, co seš všechno, Mirku, nebo čím seš nejvíc rád? To je hodně složitá otázka hned na začátek, takhle po ránu, ale já myslím, že nejvíc jsem rád, pokud jde o práci nebo to, co mě živí archeologem, no, protože díky tomu jsem se stal egyptologem, díky tomu jsem se stal amatérským spisovatelem. Hele, když jsme u té egyptské nebo egyptologické archeologie, jak, řekni mi, já jsem na to hrozně zvědavý, jaký je ten Havas se jmenuje, že jo, ten kovboj s tím kloboukem, já ho znám z těch dokumentů, je on, jaký on je v reálu? Já znám Zahiho strašně dlouho, nejdřív jsem ho potkal jako student, když jsem vyřizoval nějaký dopisy, tak to bylo vždycky 10 sekund, podepsal a já jsem vypadnul z jeho kanceláře. No a postupně, tak jak i posílal třeba jeho studenty k nám do Prahy studovat, tak jak i já jsem stárnul v té egyptologii, tak se z nás de facto stali kamarádi a za tou vlastně skořápkou takového toho kovboje, dominantního prostě alfa samce je vlastně úplně normální, bezvadný člověk, který se rád baví, dá si šíšu, jde na večeři a hodně pomáhá. Myslím si, že už několik let si vzájemně hodně pomáháme v té egyptologii a máme k sobě velký respekt, takže již třeba jsme s Petrem Horkým natáčeli část toho filmu Civilizace, který teď konečně snad bude v říjnu, tak jsem zvednul telefon, zeptal se Zahiho, jestli je v Egyptě. A on přišel a byl s náma půl dne v Abusíru, nic nechtěl, udělal to prostě proto, že chtěl. Jo, tak asi takhle funguje. To je hezký. Ale občas si napíšem. A jak to tam probíhá? Oni vám, ty Egypťani, jako přidělejí nějaký území a řeknou, tady vy Češi prostě budete kopat a jestli tam něco vykopete, tak budete slavní, a když tam ne, nebo jak to probíhá? Je to rozparcelovaný nějak ten Egypt, že tohle dělají Francouzi, tohle dělají Češi, tamhle to zase někdo? Vlastně ty instituce, které tam pracují, tak mají už historicky koncese archeologické, takzvaný koncese, což je vymezený území, kde ta expedice může pracovat v pravidelných intervalech. Ta koncese je vždycky na jméno, takže to není takový to český ono se to, nebo nějak se to nevyvedlo, ale tam je to na jméno toho konkrétního vědce. Takže i když tam nejsem a běží nějaký projekt, cokoliv se stane, je to můj problém. Jo. Pro Egypťany to je ten člověk, který nenese tu koncesi. Ten musí sehnat peníze, ten musí postavit tým, ten ručí úplně za všechno. No ale ta koncese je teda přidělená, naše povinnost je na ní pracovat, starat se o ty památky, ale každý rok, než chceme začít, musíme předložit takzvaný plán prací, kde je program, co ten rok chceme dělat a jaký lidi tam přivezu. No, Egypťani to postupně schválí, což trvá 2-3 měsíce a pak už tam můžeme v tu vymezenou dobu pracovat. Takže třeba typicky letošní rok jsme dostali veškeré povolení někdy koncem března, začátkem nebo v polovině dubna tam odletěli naši lidi. A teď, jak si spolu povídáme dneska, tak běží expedice. Já bych sám měl taky za nějakou dobu vydat, abych tam přece jenom chvilku byl. I když ten konkrétní projekt výzkumu nový šachtový hrobky není to, co vlastně mám na starosti já, nebo to, co je moje specializace. Ve mně sebou, já ti budu třeba nosit krumpáč nebo něco. No, příští rok, no, můžu ti dát na seznam a zařadím tě mezi naše lepší dělníky. Abys měl nějaký příjem. A kdo tohle financuje? To financuje univerzita nebo granty? Protože sehnat to financování peníze je čím dál složitější. Jednak to jsou univerzitní projekty, které se normálně soutěžejí v rámci té obrovské instituce. Pak vypisuje různý granty ministerstvo školství, takže to je druhý zdroj. No. Je grantová agentura České republiky a pak jsou taky soukromí sponzoři, ale
těch zatím není až tolik, abych si říkal, že je to bezvadný, no. Ale zaplať pánbu. Takže takhle se to dává dohromady. No a člověk každý rok vlastně zápolí s tím, jestli to dá dohromady nebo nedá. No. Takže vyzýváme všechny multimiliardáře a filantropy, aby tady panu profesorovi Bártovi přispěli na mumie. To taky na nějaký detektivky nebo na Já jsem myslel z toho, co ti zbyde, víš? Jo, to nějak dáme dohromady. Víš, co jsem dostal k Vánocům? Prosím? Víš, co jsem dostal k Vánocům? Od Ježíška. Nevím. Tohle. No, tak to si dostal asi nejlepší možný dárek. Já si to myslím taky. A mě ta kniha hrozně baví. Já mám pocit, že by měl mít každý v knihovně, nebo si aspoň přečíst. Děkuji. Ne, že by to bylo jako Písmo svatý. A první, co mě zaujalo, byl hned ten úvodní citát. Velká společnost je taková, ve které muži sázejí stromy, o nichž vědí, že v jejich stínu nebudou odpočívat. Víš, co mě to připomnělo? Mě to připomnělo Mojžíše. Ten jeho závěr, úplně tak on je vyvede z Egypta, on je provede prostě přes moře, on s nima chodí v poušti desítky let a přijde nakonec na tu horu Nebo. A ten Hospodin říká, tak tohle je země zaslíbená, ale ty sám tam nikdy nevkročíš. A Mojžíš zemře nahoře na té hoře. Je to přijde úplně vždycky paradoxní, tak on to odedře celý ten Mojžíš. A pak to, pak si to nezažije. Tak on viděl tu krajinu z té hory Nebo, no, kde je dneska, že jo, velká svatyně, jeho memoriální místo. To, co říkáš, je hodně zajímavý, protože my si furt myslíme, jak jsme ta nejlepší civilizace, jak se nám nic z toho, co se všem stalo, stát nemůže. Ale na druhou stranu my nemáme jeden velký benefit, který ty starší civilizace měly. Ty lidi měli mnohem víc času na přemýšlení, pokud se narodili tak, že si mohli dovolit přemýšlet a nepatřili mezi ty, na kterých ta země stála ekonomicky, to znamená, že denně se lopotili někde na poli. A když uvažuji o tom, kolik my máme vlastně času denně vůbec přemýšlet, člověk jde od jedné třeba schůzky k další, přednášky, všechno možné, sociální sítě, valí se na nás informační laviny, tak vlastně co mě nejvíc chybí, je ta možnost se uposebrat, jo? Mít čas vůbec reflektovat to, co se děje kolem mě, to, co se děje mně v hlavě. A to je možná ten důvod, proč dneska vlastně takovýhle citáty, které jsou tisíce let starý, které vycházejí z obrovské zkušenosti, tak nás dneska vlastně takhle oslovují, protože jsou na jednu stranu strašně jednoduchý, na druhé straně je v nich obrovská moudrost. Máš pravdu, na druhou stranu, ale když se třeba podíváme do doby středověku, tak ti lidé, co byli na těch univerzitách, Tomáš Akvinský, ale i tady Jan Hus a tak dále, kdy taky šli od přednášky k přednášce, od spisu k spisu, napsali toho mraky, kdy oni měli čas přemýšlet a přesto přemýšleli. No oni měli, ale to byla malá skupinka lidí, který navíc neměli, na rozdíl třeba ode dneška, když by si seděl v klášteře a něco dělal, tak oni de facto neměli žádný velký komunikační kanály, že jo, kterým aby mezi lidi dostávali to, co vymýšleli. To se mění zásadně až na konci 15. století. A tam pro mě svým způsobem začíná moderní doba západní Evropy, protože když Gutenberg modifikoval knihtisk, tak se stala naprosto úžasná revoluční změna, protože informace, které do té doby se musely opisovat, že jo? Takže člověk, když napsal jednu věc a chtěl to dostat mezi lidi, tak se muselo vytvořit x opisů. A ten Gutenberg najednou začal tisknout knihy masově, taky odpustky, to byl velký biznis pro něj, obrovský biznis. A informace se odhaduje, že po vynálezu knihtisku se v Evropě urychlila na 3 týdny, z jednoho konce Evropy na druhý. To byla jedna věc, to znamená sdílení informací. A druhá věc, která se stala, bylo to, že lidi už nebyli nucený vymýšlet to, co vymyslel někdo jinde. Jo, někdo seděl ve Francii, někdo v Německu, a oba řešili ten samý problém. A taky je vidět, že od toho roku zhruba 1500, podle statistik, tak všechny existující vědní obory začaly zažívat raketový vzestup, protože ty informace se začaly sdílet poměrně masivně.
lidi už nemuseli vynalézat to, co někdo objevil, mohli na tom stavět. A když se podívám na to, co charakterizuje náš západní svět, tak je to především přístup k informacím. Což zase ale se pak projevuje v jednom z těch zákonů, který jsem pojmenoval Herakleitů, že vlastně to, co každou společnost nebo civilizaci přivede na vrchol, tak nakonec je ten faktor, který ji ohrožuje. Takže ta cesta člověka tím časem vlastně nikdy neskončí nějakým vyřešeným problémem, protože sotva něco vyřešíme, tak už je tady další. No a to je vlastně důsledek toho, že jsme nerozvážně kousli do toho jabka. Protože jsme ji nekousli, tak jsme furt v ráji a nic neřešíme. Ty tam krásně cituješ v jednu chvíli Koheleta, knihu Kazatel. Ten slavný verš, co se dálo, bude se dít zase nic nového pod sluncem. Opakujeme tedy stále ty stejné chyby? To je otázka. Zjednodušeně řečeno, řekl bych, že opakujeme. Ale, co říkám já, a to je vlastně důvod, jeden z důvodů, proč jsem tu knížku taky dost lopotně psal několik let, je, že svým způsobem my jsme jiná civilizace. My jsme v mnoha ohledech globální. Sdílíme technologie, sdílíme prostor, sdílíme informace. I samozřejmě kulturně se ten svět hodně liší. Nicméně tím, že jsme v mnoha aspektech globální, tím, že máme vlastně znalosti o tom, jak se ty civilizace v minulosti vyvíjely, co museli řešit, co vždycky přivodilo jejich pád, tak jsme i hodně jiná civilizace. My totiž máme ty znalosti, máme technologie a teoreticky víme, jak zamezit tomu, aby se ty hrozné věci z minulosti neopakovaly znova. Jiná věc je, jestli toho jsme skutečně schopní jako lidi, jestli jsme schopní jako lidstvo táhnout za jeden pro vás. Když jsme mu jenom teď válku na Ukrajině v 21. století, není potřeba o tom mluvit do detailu, všichni víme, co se tam děje, tak to je to, co jsem řekl předtím, je vlastně moje asi nějaký idealistický přání. A pár set kilometrů na východ od hranic je ta realita. Nicméně nezbývá nám nic jiného, a myslím si, že těch 7 zákonů by v tom mohlo pomoct, než se snažit být lepší než ty před náma, protože víme, co udělat, aby to tak bylo. A stejně tak je důležité asi říct, že dneska ty problémy světa jsou skutečně globální a nemají řešení na úrovni jednotlivých států nebo umělých celků typu Evropské unie. A pokud nebudeme ty věci řešit jako lidstvo, tak si myslím, že náš účet za selhání bude strašlivě vysoký. Já myslím, a ty to tam taky naznačuješ, nebo o tom píšeš, že vlastně tu civilizaci každou vždycky sjednocovala nějaká vyšší přesahující idea. Většinou byla náboženského charakteru, buď to tam byly bohové, anebo potom v naší židovsko-křesťanské civilizaci, tak to byl ten jeden Bůh, Hospodin. A k tomu vlastně lidé se měli tendenci upínat, Bůh jim dal přikázání, toto dělejte, toto nedělejte a tak. Já mám pocit, a to mě oprav, jestli se mýlím, že vlastně v naší civilizaci jakási vyšší přesahující idea chybí. My máme tendenci hledat ty hodnoty. A to říkáme, tohle jsou evropské hodnoty, tohle jsou naše hodnoty, nebo já nevím jaké. Co nás sjednotí do té vyšší přesahující idei? Je ještě vůbec něco možné, když není Bůh? Není Bůh, vše je dovoleno. Nejsem si jistý tou odpovědí samozřejmě, protože to jsou veliký otázky existenční, které řešily všechny civilizace. Ale možná by stálo za to uvědomit si nebo uvažovat o tom, že každý z nás, bez ohledu na to, jestli ty možnosti má malý nebo velký, bez ohledu na to, čím se zabývá, by se měl vlastně snažit nebo vnímat, že ten svět tady není náš majetek. My jsme do něj nějakým způsobem vstoupili a
dřív nebo později, doufám, že po zásluze každý z nás z něj odejde. Ale že vlastně máme tady ten úkol o ten svět, o to naše okolí pečovat. Některý lidi mají tu moc globální, některý dosáhnou na konec ulice, což je úplně jedno, ale měli bychom se snažit dělat ten svět lepší a lidi by si měli možná víc reflektovat to naše zajetí, kdy my podlíháme dojmu, že technologie všechno vyřeší, ale ono to tak není. A když se podíváme do dějin 20. století nebo i dneska na Ukrajinu, tak zjistíme, že velký konflikty se nevyhrává jenom technologií, i když je důležitá a hodně často příjemná, ale srdcem a vizí, jo, a tím leadershipem, ať už vemu Churchilla, díky kterému Britové dneska nemluví německy, jenom díky němu, protože to dokázal, i když matematicky tam nebyla jako velká pravděpodobnost, že by to ty Britové dali, když se spočítali tanky a letadla a tak dál. Tak si myslím, že tenhle způsob uvažování nám chybí, protože my všechno převádíme na ty excelovské tabulky, na to, kolik co stojí, co je výhodný. A ta takzvaná výhodnost pro člověka, hlavně krátkodobá, což je naše preference, hlavně ať to rychle přinese nějaký profit, tak je ve svém důsledku v rámci toho dlouhého vývoje zničující, protože pak pro nás neexistuje de facto nic, než prostě ta myšlenka toho, abych se měl takzvaně dobře a profitoval. Já mám pocit, že kolikrát, když člověk se snažil činit svět lepším, tak to dopadlo naprosto katastrofou tady. Ať se podíváme, vzpomeňme na husitství, vzpomeňme si na francouzskou revoluci a pak všechny ty izmy, komunismus. I ten Hitler se snažil pro to svoje Německo udělat velké Německo, krásné Německo, rychlé lepší dálnice. Německo, rychlé dálnice. To bude bezvadný, přece svět bude lepší. Já se toho vlastně trošku bojím. Vždycky nám zasvítí taková varovná kontrolka, když někdo přichází s tím spasitelským komplexem záchrany světa. To je dobře, že to zmiňuješ, protože já jsem měl na mysli úplně něco jiného. Pro mě dělat svět lepší je to, že každý člověk cítí zodpovědnost za ten svět, snaží se dobře dělat svoji práci, snaží se starat o svý okolí, snaží se vlastně být pozitivní, motivovat sám sebe, motivovat lidi ve své rodině, svý přátelé. Tohle jsem myslel jako dělat svět lepší, ne přicházet s nějakýma novýma ideologiemi, protože ideologie nebo nějaká teorie, jak učinit svět lepší, tak jak si ho tady teď popsal, jsou jako bez výjimky cesty do záhuby. Já jsem to myslel primárně na té osobní rovině. Jo, jako lidstvo, jako civilizace, jsme pyšní tudíž a nepokorní? Já si myslím, že pokora je něco, co je spojené právě s tím uvědoměním si svýho postavení tady na zemi. To znamená, že nejsme pány země koule. Že nám ten čas tady byl z důvodů, který nám unikají, prostě propůjčen, a že bychom měli jako dát svýmu životu nějaký smysl, aby jsme se za to nemuseli stydět. Jo. To je úplně ten základ. Dá se odhadnout nebo predikovat, když takhle by si porovnal zániky civilizací a jejich vývoje, v jaké fázi my se nacházíme dnes? Jsme těsně před zánikem, nebo ještě nám pár let zbývá? Jednak je potřeba dávat pozor na to slovo zánik nebo kolaps, protože ty z přírodních věd si člověk domýšlí, že to znamená zničení, vymizení, apokalypsu. A ono to tak není. A já odpovím jedním příkladem. Když jsme točili zase ten film Civilizace, jak jsme byli v Guatemala a jeden den bylo volno, tak jsme vylezli na velký kopec nad městem, kde byla předkolumbovská svatyně, byly tam vysetané sochy těch jejich bohů. A ty indiáni dnešní, ty Guatemalci vždycky chodili nahoru, tam si vzali jídlo, děti, kytky. Ty kytky obětovali těmhle předkolumbovským bohům. Děti tam lítali, kolem oni si povídali, všechno snědli, vypili, pak šli dolů. Já jsem opravdu viděl v tom dni.
šli do kostela svatý Panny Marie, pomodlili se k ní, no a pak zašli v kostele rozhazovat kukuřici, aby uctili bohyni kukuřice, aby byla dobrá úroda. No, takže my taky máme představu předkolumbovské civilizace, vymizeli, všichni vybřeli, ale není to tak. Geneticky to jsou ty samý lidi a nesou si ze své minulosti spoustu jako myšlenkových konceptů, který do dneška vlastně používají. Já jsem na to koukal, říkal jsem si, tak jsou to úplně křesťani, nebo to jsou to tak jako indiánský křesťani, kteří to tak... Ale přitom to je nádherný, protože ty lidi vědějí o svém místě ve světě, dělají věci, které jim dávají smysl, starají se o děti, pracují na těch polích, modlí se k těm bohům. A je to takový zvláštní. Takže ta představa zániku je špatně, pokud jí spojíme s tím, že všechno vymizí a přijde někdo jiný a my tady prostě zmizíme. Ten kolaps, takzvaný kolaps v civilizacích, znamená spíš to, že ta společnost velice rychle přijde o značnou ztrátu svých zdrojů. Takže nemůže udržet tu stávající životní úroveň a celý se to propadne. Jo. To je ten kolaps, tak jak ho já vidím v těch různých civilizacích, protože Egypt třeba nebo Čína zažili těch kolapsů celou řadu. A jsou to nádherný laboratoře, protože tam je vidět, jak to vzniká, dosahuje to vrcholu krize, úpadek, to znamená ztráta těch zdrojů, rozpad společnosti, společenské smlouvy. A zase po určitý době to jde nahoru. Takže to kolaps neznamená konec, konec znamená jenom krizi, během který se všechny ty součásti systému přenastaví tak, aby byly zase funkční. A jsme zase u toho Heraklitova zákona, že ty faktory, které něco postaví, přivedou na vrchol, nakonec nastolejí tu krizi. Jo. Takže člověk je odsouzený po tom odchodu z ráje neustále hledat nový řešení. Protože jakmile přestane jako kriticky uvažovat a hledat nové cesty, tak dřív nebo později se dostane do velkého průšvihu. A teď k té otázce, kde jsme my. Jednak bych řekl, a to jsme tady už si taky, to už tady taky zaznělo, my dneska víme, jak ty procesy probíhají. Víme, co se stane, když se lidi nepřipraví na klimatickou změnu. Víme, co se stane, když nevyřešejí to, že jim docházejí objektivně levný zdroje energie. Víme, co se stane, když ta společnost se rozpadá, přestává fungovat společenská smlouva. A z tohohle pohledu bych řekl, že je na místě uvažovat velice kriticky o tom, kde dneska stojíme, protože tady ta země, třeba když mluvím o Česku, je hodně rozpolcená, politické elity nechali tady dostat se do dluhových pastí zhruba 900 tisíc lidí, kteří dlužejí zhruba tolik, co je státní rozpočet. Samozřejmě řada z nich si to zaslouží, protože půjčovat si peníze na dovolenou nebo na lepší televizi je deviantní. Nicméně tady jako dlouhý roky běžela lichva a politici se dívali stranou. A to je frapantní porušení společenské smlouvy, kdy ty lidi, kteří mají ty zodpovědnosti, tu většinu nechají prostě propadnout se do takového bahna, že to bude mít velice těžké řešení. A samozřejmě tyhle lidi třeba, abych odbočil, jsou specifická skupina voličů potom, protože potom přijde nějaký populista a řekne, do roka vám vyřeším všechny problémy, hoďte mi to. No, tak to je jedna věc. To, co jsem řekl, je, že my už víme teda, co by se mohlo stát a máme tady souběh faktorů, který ne, že nejsou řešitelný, ale jsou potenciálně nebezpečný. My řešíme velkou změnu v přírodním prostředí. Je velká otázka té míry zaviněnosti. Já bych úplně neobvinoval jenom člověka, protože i příroda se vyvíjí v cyklech. To je jedna věc. Ale samozřejmě my jsme ten největší ničitel přírodního prostředí. To je bez pochyby. Ať už je mu plast, to je znečištění CO2 a tak dále. Tam je naše vina nespochybnitelná. Pak tady máme vlastně přechod na jiný zdroje energie. Což je taky velká otázka, která bude trvat dlouho, protože my máme teď tendenci škrtat ty objektivně hodně vydatné zdroje a přecházet k těm, který tak vydatný nejsou a navíc jsou nestabilní. To znamená slunce, vítr. A je jistý, že to jednou vyřešíme, ale je otázka, jak dlouho, co bude rychlejší, jestli naše vyčerpání pokladen nebo naše technologie, které to všechno zvládnou. Hmm. Ale samozřejmě ta otázka základního výzkumu a technologií, stejně jako zdrojů, je naprosto determinující.
No a tak to máš tady v šestce právě napsaný. Bez objektivně levné energie nemůže společnost a civilizace růst ani udržet svou komplexitu. No tak stačí jeden ten Putin, který zavře ten kohoutek a sypeme si jak domeček z karet? Není to jak domeček z karet, protože samozřejmě jsme dneska, a taky to už tady zaznělo, civilizace, která není lokální, ale je v mnoha ohledech globální, takže můžeme vidět, že Evropa se snaží velice rychle schánět zdroje energie z jiných regionů světa, ať už je to zkapalněný plyn ze Spojených států, ať už to bude větší spolupráce třeba s arabskýma zeměma. Je jenom škoda, že všichni, velká část třeba politických elit viděla, že tohle jednou přijde. Jo. Američani opakovaně varovali před tím, že Nord Stream 2 neúměrně zatíží Evropu ve smyslu její závislosti na jednom dodavateli. A už Andrej Sacharov v 80. letech říkal, že ten, kdo rezignuje na kontrolu svých zdrojů a předá to jiný zemi, tak se stává vlastně otrokem té země. A je to svým způsobem pravda, protože bez paliv, bez plynu dneska, co jsou všechno teda samozřejmě fosilní zdroje, se samozřejmě nějak obejdem. Ale za cenu toho, že ta naše složitost půjde hodně dolů, protože právě levné energie umožňují to, aby ta civilizace měla svoji úroveň a dál rostla. Jo, jenom náklady na vývoj nového nějakého léku, dneska jsou obrovské náklady prostě na sociální a zdravotní péči a tak dále. A tohle potřebuje energii, ať je to cokoliv. Nejčastější energie jsou samozřejmě peníze. A bez toho ta civilizace musí nutně jako rezignovat na svoji dosaženou složitost, protože je neudržitelná. Když si pořídím obrovský barák, dvě drahé auta a nemovitost třeba v zahraničí a najednou přijdu o zdroj své energie, zdroj peněz a dostanu práci, která bude za pětinový příjem, no tak přirozeně moje složitost, moje komplexita bude skokově dolů, ne postupně, ale skokově. Budu se muset přestěhovat do bytu spíš než do jiného baráku, auta budu muset prodat, protože nebudu mít ani na jejich údržbu a tak dále. Je to příběh každého člověka. Jo. Já jsem vlastně dlouho jsem si říkal, jak vyfotit složitost nějakého systému. Jo. Si člověk řekl, no, tak jak vyfotím iPhone nebo co mám udělat. A jednou jsem takhle byl v San Diego na konferenci a já už, protože jsem starý kus, tak nesnáším bydlet v hotelích. Takže jsem si tam pronajal za výhodnější cenu vlastně apartmán, který měl tu nevýhodu, že jsem neměl hotelovou snídani. No takže jsem se v 5 ráno jako se šíleným jetlagem po 2 hodinách vypotácel z bytu a šel do nějakého velkého supermarketu a tam mi to vlastně došlo, úplně zbátořený. Jsem tam viděl takový regál, který měl 30 metrů a tam byly jenom jogurty. Jo, a jsem si řekl, to je přesně ono, jo, 30 metrů různých jogurtů. Protože systém, když má tu energii, tak si může dovolit tohle všechno vyrábět a lidi mají peníze na to, aby to kupovali. Ale pokud by tu energii neměl, no tak tam bude bílej jogurt možná s jabkem, jako sezónním ovocem, s jahodama a třešní, jo, nebo dva druhy sejrů. Takže ta fotka toho regálu, kterou dneska já používám, když ukazuju tu komplexitu ve srovnání třeba s komplexitou původního obyvatele Austrálie v posledních 60 000 letech, tak to je přesně ono. A je to podle mě srozumitelné. Ale já tě strašně rozumím. Já jsem si to uvědomil na tom samém příkladě. Jenom v tom regálu nebyly jogurty, ale byly tam hajzl papíry. Já jsem si to taky vyfotil. A ona ta fotka možná s těma hajzl papírami je ještě absurdnější, tak já ti ji dám a můžeš ji používat při přednáškách. Já tohle mám opakru, tam je ten regál a já teď nevím, který hajzl papír koupit, aby to bylo dobře. No. To by se člověk z toho posral mezi tím, no. No a ty říkáš, že jsi starý kus, ty jsi o pár let starší než já, čověče, no nejsi starý kus, jsme ještě mladý kluci. Ale kdybys mi měl, Mirku, jako starší brácha s odstupem 5 let, dát jednu radu do života, jak mám žít, abych tu civilizaci ještě aspoň trošku zachránil nebo prodloužil její život, co bych měl dělat?
Já si netroufám lidem už dávat rady, ale my se známe nějaký pátek a měli jsme spolu jako několik pěkných diskuzí a já myslím, že ty to děláš. Děláš skvěle svoji práci, která přináší lidem jako spoustu radosti a to je třeba na tom filmu úžasný. Já si říkám, no tak já jsem takový loser, který tady napíše knížku pro pár lidí, který dělá archeologii, o který si všichni myslí, že je k ničemu. Ty uděláš Anděla Páně nebo uděláš nádhernou detektivku a jsou to skvělé věci a lidi vlastně odcházejí jako nabitý jako tím dojmem, tím, co si udělal, takže za mě jako buď Jirkou Strachem. No. A víš co, já mám pocit, že to je přesně naopak, že já dělám jenom takový frufru pro kina, ale tady v tomhle tom je hodnota. Ne, lidi potřebují mít něco, na co se těšejí, něco, co je nějakým způsobem naplní a proto třeba Anděl Páně je naprostý zjevení od 90. let. Jo. Není to nějaká brutální, zjednodušená komedie, kde se fackuje paní v posteli na dvorku, ale je to něco, co má příběh a co má nějaký poselství. Proto tohle to má příběh, tahle kniha, ne moje Andělové Páně. A já tě poprosím, Mirku, tady máš tohle, a když mi sem napíšeš věnování, protože to má hodnotu. Děkuji.